Je to pohodlné, to driftování. Ale vleče se to. Hlejte, to mě nevykládejte. Teď kdybychom jeli, tak by to muselo aspoň drncat. Nebo bychom se pohupovali. A nebo bychom proráželi vítr. A krajina by ubíhala dozadu. Mě nevykládejte. Mlč, prosím tě. Mahuleno. Ty jakožto pomocná učitelka, Kratvíla. Ty to snad budeš umět vysvětlit. Podívej, Máňu. Celý tento ledový krunýř. Náčelnice, já, led, sníh, zavazadla. My se pohybujeme k severu vlivem mořského proudu. Odborně se tomu říká drift. To je popsáno v literatuře, to jsme si nevymysleli. My tedy driftujeme. Na sever. Driftujeme. Takže ty mě chceš říct, že já tady sedím, nic nedělám a driftuju, jo? Ano. Nic takového jsem nikdy nedělala a nikdo mě k tomu nedonutí. Prosím tě, jak dlouho ještě budeme driftovat? 10 až 11 dní. To vám teda nezávidí. Mráz
nejlepší děda. Jak vidno, je skutečně o čem hovořit. Zajímavé je, že v našem kolektivu, jindy tak hovorném, od vydání témat vládne většinou ticho. Jen onehdy, když náčelnice usnula, slezli jsme se s Máňou pod jednu deku a vyprávěli si o požáru Národního divadla. Počkejte! Počkejte! Ano. Moment. Tady! Polárka. No. Nad hlavníkem. Stojíme přesně na místě, kde zemská osa protíná povrch naší planety. Severní pol! Je doby! Doby! A my tam označení. Děvčata, podržte mi hola. Já to významné události jsem si připravila pro vás kvůli. To jsem se bála. Přátelé, kamarádi, sestry. Po měsících útrap, strádání nadešla konečně vytoužená chvíle, kdy na tomto nejsevernějším bodě naší zeměkoule stanul Šenštaťák. Jsme to my šenštatské otužilkyně, vyť Máňa, z Orlických hor, které stanuly na vysněném místě všech šenštaťáků světa. Já jsem tě vlastně zkretla. Prosím tě, co jsi dělala? Není pro ženu hanbou, když zde v místě věčného mrazu uroní kroupu, nech tedy do rachotu našich slzí zazní naše šenštatské. My se máme rádi! Ale teď dost dojít. Mám pro vás jednu zeměpisnou zajímavost. Takovou libůstku. Podívejte. Postavím se k náčelnici a ať jdu od ní kterýmkoliv směrem, jdu vždycky na jich. No, ne. Podívejte, znám zeměpis. Jdu na jich.